Dnešní videjko je zase absolutně speciální, protože v dnešním videjku uvidíte, jak jsem získal mého druhého Titarik Luckyho, celkově 9. Titarika. Každopádně myslím si, že bych dokázal toho Titarika sehnat i levněji, ale byl jsem nabejtěnej, zase mi toho chlapák dokázal rozdělit do dvou tradeů, takže za to mu děkuju. No a jak vznikal ten trade a jak jsem získal a za co jsem získal Titarik Luckyho, tak si užijte v dnešním videjku. Zkusím mu napsat. Dáš Luckyho za 12 B+, Titanic giftama. Jako ty Titanic gifty se mi fakt nechtějí tradovat, jakože fakt ne, ale bez toho nemám offer na dalšího Titanica, takže 2,33 mám v těch Titanicích. Když bych mu dal všechny svoje huge, co mám tady na trade účtu. Tady mám ještě 4, který tam hodím, Triceratopse si chci nechat. Tak bych měl mít 12,5 cca. Jakože všechny Titanic gifty, no jasný, dal bych všechny Titanic gifty. Počkej, já zkusím, když odendám třeba tady Clover Unicorna a dám tam všechny Titanic gifty. 11,7. Takže Titanic gifty budou stoupat a já fakt nechci prodávat, protože podle mě půjdou i na 100 mega, až trošku se jakože vyfiltruje taková ta inflace nebo deflace spíš, co je teďkon. Ale zase na druhou stranu je to Titanic, který ho dám do daycareu a bude mi dávat gemy, no. Když ho budu mít na 99, se bude dávat 10 mega. Radši bych tu Valkyrie, ale za to chce 17 a to si myslím, že bych nedal offer, to by musel brát třeba tady ty dino gifty a podobné věci, takže tyjo, nevím, no. Jako dal jsem tam fakt ty Rainbow Shiny Huge, dal jsem tam Rainbow Santu. Huges maina, nebo Huges maina, no. A radši bych to uzavřel tady na altovi. Oni mají i docela dobrý enchanty, všechny ty moje hugeové, jako glitteringy, rollty, overloady. On nemá ani XPčka tam nahozený. Ale zkusím 11,7 a zkusím mu napsat, že bych přidal ještě, kolik to je, 112, 200 mega, 270, 300 mega nějakých. To víc. Ještě tady toho Golden Shiny. Ještě dám v dalším tradu 350 m. Plus 33 m v gems. Kámo, to by mohl vzít. Jako ta Valkyrie by bylo lepší, ta by dávala víc v daycareu, ale zase Lucky je Lucky, kámo, budu mít dva zatím Titanic Lucky. Něco okolo 13, kámo, to je moc. Však bude skoro 12,5. Prosím. A tak ještě tam můžu hodit Diamond Gift Baggy, ty se prodají za rep vždycky. Ty by mohl vzít taky, ne? Dám ještě v dalším tradu i Diamond Gift Bags za 350 m. cca. Někdo Luckyho prodá za rep? Ty, on nemyslím si, že někdo jako Luckyho prodá za rep. To si nemyslím. Můžeme zkusit ještě nějaký další oferky, ale je to Lucky, kámo. Nejlepší by bylo mít všechny Lucky, ale to nevím. Když dáš nějaký exkluzivky, hele, uvidíme. Zkusím tam dát ty gift baggy, v dalším tradu bych dal. No počkej, zkusíme ubrat nějaký low huge, takhle. Ať to vidí tu cenu, ale jsme na 12. Na 12 a mám tady ještě skoro 1 bilion. Stopade. Plus pade, to je nějakých 200 přes 200. 300 přes 300, 320. 400. 500, 600. To bych vyškrábnul. Dám 13 b. Ještě 1 b v dalším tradu. Jako myslím si, že mi bude věřit Dan, ten je u nás v klanu, jestli se nepletu. Takže snad by to mohlo jít. Vuges. Jop.
Jujis asi 600 na. Pak tam hodím třeba Global Gift. Se prodávají dobře. Tak co? To by mohl vzít, ne? 1,5 a beru, kámo, to ne. Však říkal kolem 13, kámo, už říká 13,5. To vůbec. Už jsme přes 12 byl podle mě teďkon. Tak kde jen Vuegees? Kámo, ale já nemám u sebe teď Vuegee tady, tak si musím nějakýho poslat, no, když tak. Ono je to, že už třeba skoro 12,1, ale ono se to neukazuje, jakoby třeba 12,05 se ti tady neukáže. Takže já třeba i když uberu třeba tady toho, vidíš, tak se to jako, a teď když tam přijám 30 mega, tak se to neukáže, chápeš? Okej, dám ještě jeden buff Vuegees. Kámo, ty gifty mě štvou. Ale jo. No nevím, ty krásy, jako je tady hrozně Rainbow Shiny Huge, ještě ten Rainbow Santa. No uvidíme, co rozmyslí nebo nerozmyslí. Že tak zkusíme dát oferky příště za nějakého jiného Huge, když to nevezme. Já bych nejradši nějakého Huge, kterých je pod 500, ale nevím, jestli ho třeba do 13, do 14 byl seženu. Protože ten by pak dával v daycareu vlastně víc gemu než v ten Titanic Lucky. Já s ním asi nebudu dál tradovat, že jo? Tak uvidíme. Namísto těch gem giftů. Tak já bych si musel poslat, no, zase. Klasiket je pod 14 a jich 300. Tyjo, tak jestli někdo má klasiketku, tak beru. dobrý, asi to pečem, to je jedno. Snaha byla. A few moments later. Jakože vezmeš tu offer, co jsem dával. Už mi to potvrdí, tak to tam zkusím naházet, no. Snad si to nerozmyslí. Hej, úplně nejhorší je, když uděláte trade, dáte oba ready a on to v poslední vteřině lívne, kámo. Kámo, to je nekonečný příběh, to dávání těch petů tam. Můj Sapphire Phoenix, toho jsem dneska vytradoval. Titanic gifty. Diamond gifty. A plus jeden buff. RAP Huges. Co vezme to? By mohl vzít. Nebo měl by to vzít teď, když už mě překecal znova na ten trade. Po druhý. No tak ukaž, kámo, rip moje Rainbow Shiny Hugeové, tolik jsem jich nazbíral teďkon za Low Huge, ale dobrý. Máme dalšího Titanika, let's go! Titanic Lucky je můj. Paráda, paráda, teď mu musíme dát ještě jeden B v Hugech,
To nevím, jestli budu mít u sebe, ale předpokládám, že budu muset si ještě dát trade z mainu nějaký. Čekat, zkusím takto. 566, ok, já ještě si pošlu něco z mainu. Co tady mám za 500 mega? Mám tady něco za 500 mega? Krása, já tady nemám nic za 500. Mám tady třeba monkey, no, ale monkey jsem si claimnul tu, jako úplně nechci tradovat. Ale nevadí, no, dáme dvě sandcastly. Oni k němu nechtějí prostě za mýho Luckyho. Já to vím. A už jsou odemčený, aha. To bylo bugnutý. Tak, máme to tady v mailboxu. Tak ukáž. Vybereme si všechno. Tak. A dáme mu ten zbytek. Daniel. Vesencastly. 86 mega. Bum, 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 bum. Ještě můžu něco ušetřit. Tak. Fú, no. Bylo to obří. GG. Díky. GG. Máme ho, je oficiálně náš, let's go! Teď se musím, a nepůjde asi poslat přes mailbox. Musím poslat, nebo jde už poslat přes mailbox. Kámo, kdybych ho poslal špatně, ne? Nejde poslat přes mailbox, musím si ho jít tradenout. Každopádně, máme dalšího Luckyho, let's go! Teď nevím teda, co budu tradovat, kámo, že já nic nemám. Tady Sorcerer Beara budu tradovat. Já doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jste se užili, doufám taky, že dorazíte za náma na kik.com/varbylp, kde všechny tady ty trady a všechny ty věci se dějou a samozřejmě tam ještě můžete získat za sledování věci zadarmo, ať už to jsou Robuxy, Gemy a spoustu dalšího, nebo taky nezapomeňte podpořit moji tvorbu zdarma tím, že nakoupíte na Alze nebo na Heuréce přes odkazy dole v popisku. Pokud hrajete Fortnite, sac varbylp, odběr zvoneček už určitě máte, palec nahoru taky, tak vrkněte na ostatní videjka, doražte na kik a vidíme se zase příště, čau čau!